Čověc lidi, zdravím z dalšího streamu ze hry Zaklínač, já jsem Knight a jdeme pokračovat, tam jsme včera skončili, probrali jsme se u Tryskupecké čtvrti a dozvěděli jsme se, že máme dneska nebo příště nebo kdykoliv rozmístit tři hovinku. Máme rozmístit tři magické senzory. Jeden je v chrámové čtvrti, další je na tom hřbitově a třetí je v kupečské čtvrti. Přitom jsme se dozvěděli, že jsme... Hej, ty tam, stoj! Ano? Tvůj glejt. Nepřeháníte to s těmi glejty trochu. Ani ne. Jsi stěžovat králi. Už se vrátil? Ne. Ale na všech výnosech je jeho pečeť. Můžeš jít. Tak. Jsme se dozvěděli, že v 6 hodin večer je hostina tady v toté hospudce. Nový na rakord. Takže první bych šel asi to tady odhalit. A pak bych se vydal na hostinu. Jinak všechny vás tady vítám. A omlouvám se, já jsem stále nemocný, takže... Takže se za chvilku půjdu vysmrkat. Tady je relief. Já si zajdu do hospody. Tak, jdu do hospody. Tak. Určitě si vyberu vývěsku. Tak, máme spoustu zakázek. Zakázka ghoulové. Tu už nám taky mohli dát dříve. Nic. Tam půjdu kolem 6. Tak, kolik máme orénu? Tak akorát. Takže si půjdeme dát box. S Hugem. Kdysi jsem býval nepřemožitelný. Říkali Darpoli. Mi na bílých. Cože? A teď se harcuju po žumpách. Všecko kvůli jedinému boji. Ty jsi byl válečníkem. Boxer. Davy mě milovali. Ženský šíleli. A měl jsem, čeho se mi zachtělo. Ale víš, jak to chodí. Co se stalo? Svezli se na mě soudci. Že prý jsem ho mlátil do koule, nějaký měl, a tak mě vyhodili. Aha. Ale to ještě nebyl konec. Bojoval jsem dál, dokud... Dokud co? Dokud co? Dokud jsem nenarazil na lva. Vidím to jako dneska. Byl horký den, i když od moře vál studený vítr. A on tě porazil? Stačila jedna rána a pochopil jsem, že nikdy nevyhraju. A že v životě jde o víc, než jen o zápasy. Od té doby nosím kápy. Aby mě náhodou někdo nepoznal. To jsi z ringu utekl po jediné ráně. Já neutekl. Jenom jsem úplně změnil názor na svět. Ale na tebe ještě stačí. Jo, tak uvidíme. Uvidíme. Ještě orénu. Jdu do toho. Jdu do toho. Brzy budeš žrát hlínu. No jo, jasně. Neříkal jsi, že nám je stačíš, kámo? Dělej. Dělej.
žrát hlínu. Cvičil ses u lva? Ne. Jsem ten zaklínač, co vyhrál. Tak si vem, co chceš. Musí meteorit, ocel... No. Ne. Tady máš 300 a zmiz. No vidíš, že mu můžeš zaplatit, chlapče. 5 kilo, jen to brzne. Tak. Vem si tady další úlohu. Co to vidí očime? Zaklínač. Myslel jsem, že už jste vyhynuli. Ještě nás pár zůstalo. Omlouvám se. Geralt. Raději bych ti své jméno neprozrazoval. Rytířský slib. Jestli chceš, můžeš mi říkat Patrik z věže. Řád planoucí růže. Samozřejmě, možná bys mi mohl pomoci. Jak? Jde o mou sestru. Jednou jsme ji našli v posteli v bezvědomí. Na krku měla 2 stopy kousnutí. Prostě upír. Nemusel to být upír. No, v každém případě sestra po čase zmizela. Musela se změnit a utéct. Upírka, musím. Prostě ji najdi a potvrď naše podezření. Tak. Podívám se po tvé sestře. Nebudeš mít problémy poznat. Nikdo, kdo ji kdy viděl, na její krásné modré oči nezapomněl. Je mladá, štíhlá blondýnka. Udělám, co budu. Tak, malá štíhlá blondýnka. Šup. Tady to vyberu, tady to vyberu. Do mého skromného hostince zavítal slavný lovec Oblud. Oblud. Buď zdrav. Tím posloužím. Tak, tím, že si u tebe vyklidím svůj bordel. Ještě nepotřebuju. Tak. Šup. Marigold. Geralte, to je dobře, že jsi tady. Nemám dneska na muziku náladu, pohledáme si jindy. Problém je, že už jsem ten koncert spoustě lidí slíbil a nemám loutnu. Tak to máš vážně problém. Jochu. Geralte? Co se stalo s tvojí loutnou? Co se stalo s tvojí loutnou? To je na dlouhé povídání. Zvlášť takhle na sucho. Ty vole, ty on jdeš zase chlastat, jo? Tak pojď. No, vem mu jakou štap. Nebo směšný, Geralt. To je zmetek. On tvrdé prostě nepije. Co já bych jí tak koupil? Proč nejlepší nějaký drahokam na prsínku? Tak. Ach jo, už jsem zapomněl, jaký jsi tvrdák. Tak. Tak co, povíš mi o té loutni? No, moje loutna zůstala v domě jednoho bohatého kupce. Na západní straně Solného náměstí. A já tam zajít nemůžu, publikum čeká. Proč jsi o tom nechtěl mluvit? Ale... Kupec mě chytil, když jsem zaučoval jeho dceru. Jak? Zaučoval? Klid, Geralte! Učil jsem jí hrát! Hehe.
No dobře. Tak já ti tu loutnu přinesu. Tak mu ji přinesem. Výborně. Tak. Tak s Bohem. Tak. Nemám ženské slzy. Jo. Šup. Tak, zajedem pro tu loutnu. Tady nemáš co dělat, Bělovas. Rasista! Tak. A teď už si přesně nepamatuju, který je to barák. Asi to ten. Hráčské doupě, ne? Tady to je. Tak to ten barák, že by to byl? Pecký dům, jo, to tento je. Co tu chceš? Nech mou dcerku na pokoji. Přišel jsem si pro loutnu svého přítele. Toho přelétavého zpěváka, co mi oblbnul dceru, ven! Od tvé dcery nic nechci. Nevěřím ti, ven z mého domu, ty pobudo zatracený! Poslyš, dobrý muži. Zmiz, nebo tě v zubech vynesu! Dal bych přednost smírnému řešení. Zmiz. Už jsem slyšel dost urážek. Jedinou radou tě sundám, mizero, tu máš! Tak pojď, dáme fight. Dáš mi zuby aspoň? Kam jdeš? Kam jdeš? Šumu. A lupnu další. A lupnu bombu další. Končíš, dědo. Tak. Jdi už, jen mě nebij. Loupna je ve skříni, nahoře. No vidíš, že se umíme domluvit. Kdo jsi? Geralt z Rivie, zaklínač. Omlouvám se, že ruším. To nic. Hrozně se nudím. Co mě otec načapal s minstrelem Marigoldem, nikoho ke mně nepouští. Přičem? Chytil Marigolda? Přičem? Měl mě učit hudbu, loutnu a skládání písní. Jednoho dne se otec vrátil z obchodu dřív než obvykle. Právě jsme probírali kantátu Ptačí slzy. Otec nás chytil zrovna ve chvíli vyvrcholení. To je nějaká obscénní písnička. Kde pak? Je krásná, hrozně poetická. Otec prostě nedokázal pochopit, proč se musí přehrávka dělat bez oblečení. Vůbec nemá smysl pro humor. No jasně, vytává bez oblečení. Vytává starou kuši, má ji tam schovanou pro všechny případy. Naštěstí ale už nemá zrak jako dřív, jinak by s Marigoldem moc dobře nebylo. Slyšela jsi nějaké zajímavé historky? Nic zajímavého. Otec mě nepouští z domu. Proto jsem tady. Proč nepřišel sám? Ale možná je to i dobře. Ty vypadáš taky zajímavě. Jde o loutnu. To mi došlo, co nás táta chytil. Tak už mi pod oknem nespívá. A mimochodem, doufám, že si otci neublížil. Bude v pořádku. Dohodli jsme se. Dohodli jsme se. Proč bych mu měla vracet loutnu? Řekni mi aspoň jeden důvod. Moc dobře vím, že už se ke mně nevrátí. Věděla jsem to od začátku. No, on už je takový. Když ti ji dám,
bude na ně hrát milostné serenády jiné oběti. Ježiši, tak si to jdem přečíst. Můj vrátíš loutnu. Předvedeš, že jsi velkomyslná. Dokážeš, že tvůj charakter a duše odpovídají tvé kráse. Neskoušej mi lichotit, zaklínači. Ten veršotepec mě ponížil. Zneužil mě jako obyčejnou děvečku. Chci pomstu. Chci, aby cítil to samé, co já. To asi nebude možné. V tom případě by se měl se svou loutnou rozloučit. Neschledanou, pane Gralte. Jsi svině. Proč si uvému, vej? Jej, proč si uvému, Bůh to a nár? A je. Ale... ono jde přefiknout. Tak. Co? Řekněme, že je to kompenzace za morální loupna je ve skříni. Tak to je velice jednoduché mu hodit prachy. Lol. Jsem ho vždycky jenom zmlátil právě. Geralt. Proč nepřišel sám? Ale možná je to i dobře. Ty vypadáš taky zajímavě. No. Jde o lout. To mi došlo Bude v pořádku? Bude v pořádku. Proč bych mu měla vracet loutnu? Řekni mi aspoň jeden důvod. Moc dobře vím, že už se ke mně nevrátí. No. Když ti... Předvedeš, že jsi velkomyslná. Dokážeš... Neskoušej mi lichci. Když... Ano. Padal přede mnou na kolena. Blekotal o věčné lásce. Svatbu sliboval, ale odmítla jsem ho. Na tvém místě bych to s tou svatbou nepřeháněl. Tomu nikdo neuvěří. Co pak snad nejsem pro toho mizeru dost dobrá? Moc škaredá nebo hloupá? To v žádném případě. Problém je spíš na jeho straně. Kdyby si jen věděl, co jsem se pro toho ničemu nabrečela. Ach, vezmi si tu loutnu a zmiz. Nech mě tiše trpět. Nemůžu tě nějak rozveselit. Obejmi mě. Slyšela jsem, že dotek zaklínače je takový zvláštní. Způsobuje lehké mravenčení. Ukážu ti to. Tak. Jsem věděl, že na to nějak přijdu. Tak. Tak, máme další buchtu? Šup. Tak. Tak, šup, jdeme dál. Tak. S nestvůrami by měli bojovat lidi. Rasisti zas. To je strašné. Tak. Dáme Marigoldovi. Není tady ten typek? Jo. To ten?
Nikdo, jen omluv. Za kolik? Za 5. Tak, vrátím se dovnitř. Co to bylo? Marigold? Geralte? Tady máš loutnu. Konečně můžu vystupovat. Děkuji. Kdy bude vystoupení? Po 8 večer. Přijď si mě poslechnout, jestli chceš. Uvidím, jak budu moct. Tak, a už je pryč. Tak, kolik máme hodin? To je ještě brzo. Tak, jaký ožrala? Tak, jste na to? Tome, taky tě zdravím. Co tě k nám přivádí? Berete rodičům děti a děláte z nich zakrývače. Co jsem pouštěl, doufám, že letošní ples u Jakuba z Aldersbergu se vydaří stejně. Vypadáš nebezpečně a k tomu ta zbraň s cizinci se nebá. Na tvém místě bych se s tou zbraní předstráž. Viděla jsem, jak vojáci osvobozují bandy. Až se budu nikdo nevěří. Tak. Dám se tu dma. Tak. Kdyby to bylo tady? Jo, brána na hřbitov. Šup. Tak pojď. Tak, o jednoho míň. Alghul. A ještě do toho. Zabiju toho Algula. Tak, to by měl zakázku pro Kokstina. Tak, šup. Hodím tady. Šup. Tak, a jdem do klášterní čtvrti. Hrobař. Co? No, tak nic. Tady už Siegfried povýšil. Vítej. Buď zdrav. Porazili jsme Skojatel. To byl tedy boj. Gratuluju. Díky. Školím nové rekruty, vidíš? S panákým to jde dobře. Až skončím, budou tihle muži neporazitelní. Pořád si to na stráži.
Práce jako práce. Když už tu jsi, máš nějaký nápad, jak pojmenovat mou jednotku? Chudáci! Planoucí meče z houby. Trochu patetické, ale dobré. Takže, planoucí meče z houby. Co tu děláš? Zajímalo by mě, kvůli čemu bylo vyhlášeno to stané právo. Musím svou jednotku připravit. Možná bys mi mohl s něčím pomoci. S čím? Lidé, co se vypraví na městský hřbitov, mizí. Zkus zjistit, co zatím stojí. Rozumím. Nějaká odměna? Samozřejmě, a mimo to ti řád bude vděčný. Podívám se na to. Tak. Budu se za tebe modlit. A ještě by se nemodlil, chlapče. Tak. Tak. Přemýšlím, kam bych měl teďka jít. Jo, teď zajdu za Carmen. Je tu? No ani. Došla. Komoda. Nic. Sud. Komoda. Tady je víc peněz. Šup. Tak. Spokojil no tomu blbovi. Tak ve sklepění z neba, co má v truhlách? Ryba, sekera, to se prodá. Košiba, jídlo, v sudu má co? Proč to nejde? Nejde. Nevím proč. Tak. Ve skřínce má ještě jídlo a jdem ven. Jak? Tak prodám to ten bordel zas. Už mi chybí jenom necelá pětistovka skoro. Teda necelý šestovek, tak pardon. Za chvilku to bude necelá pěti kilo. Šup. Zajdem k zubařovi, ten mi zadá úlohu. Tak. Šup. Šup, šup. Co máš na vrchu? Ryba. Truhla. Co máš tady? Víno. Patro níž. Šup, šup, šup. Zubař není doma, nebo co? Pak není doma, nechám ho tak. Chodí tady ještě drbna. Tak, Goldyho. Tak. Můžu jak? Bohové vyslali posla s plameným mečem. Šup. Zmokne mi prádlo. O, taky zmokne prádlo. Šlapka.
čeká, tu jsme si zaplatili už. Co je to do prdele, samotný? No ty to nejsi, chlapče, není nic. Tak. Krčmář. I když to pivko budu potřebovat ještě. Možná si myslím. Už bych zatím vyklidil to ten bordel. Tady. Měl si tu něco vybrat. Skříň. Další skříň. Prachy. Šup ven. Co je tady? Jak mi minule dali úlohu, tak třeba. Není tu nikdo. Tak ven. Tak, co tady? Hledáš dobrodružství? Nehledám, nehledám. Truhla. Pivo. Regál. A podívat se zrcadla, hochu. Takovou pizzu jsi tam taky mohl vidět. Nic. Dveře. Tak. To mi hodí do stok. Se zajedem podívat na ten hřbitov a já si mezi tím, než on tam doběhne, zaběhnu pro kapesníky a vysmrkám se. Tak, hned jsem zpět.
Peťan už mě opustil. Pičo do práce. Jinak jsem zpátky, lidi. Tak. Jdeme do krypty. Betala. Jak jsem s Betalou? Tak. Lahoda. Kde jsou mé způsoby? Nikdy jsi neviděl ghoula? Žádného, co mluví. Žádného, co mluví. No, nesnáším sebechválu, ale výjimečnej jsem. Nepodobní dávají přednost vrčení. Našel jsem pár lidských těl. Co o tom víš? Hej, za to já nemůžu. Živý nejím. Ale když mě ušetříš, řeknu ti, kdo za to může. Špičaté ucho? Souhlasím. Ti se špičaté. Vykrádají hroby a blíží se kolem. Když na někoho narazí, tak ho zabijou. A tobě podobní na ně neútočí. Chutnají hrozně a nosí nám jídlo. Díky. A teď zmizni. Zatím. Chutnají hrozně a nosí nám jídlo. Kam zmizni? Se někam poběží, jo? Jinak se zahrával jak krtek. Další těla. Ale je to divné, žádné stopy kousnutí. Rány jsou čisté jako po ráně dýkou. Tak. Tam jsou špičaté uši. Co tu hledáš, zaklínači? Vrahy. V tom případě jdi do města. Obývá ho rasa vrahů. My bojujeme o přežití. Lidé rozumí jedině argumentům síly. A my jim je poskytneme. Tak dlouho žít nebudeš. Mluvíš jako velký hrdina, Doane. Ale nevíš, že v té kryptě je 6 lidiček nechaných na pospas k hůlům. Jsou tam i ženy a děti. Když nás zabiješ, nezachráníš je. Pokud jim pomůžeš, necháš nás utéct. Vyber si, mutante. Sem! Proč ho nezhodil? Aspoň tebe zabiju. No pojď ty. Jo jo, jasně. Tak. Jo, kde se tu vzal? Fuj. Tak. Oooo. Mám asi lepší. No to ten vypadá hustě. To je tajné, Míšo, to je tajné.
Tak. Nejdem úplně dozadu. Aha. Tak jsem to vážně nezvlád. Tak si to načtu. Přibítek zubaře, to je hodně daleko. Krypta autosave. Musím ještě rychle zaběhnout až dozadu. Umřeli lidi, no, tak. Tak bohužel no, je po pár lidech. Leder, jo. Tak. Nevím, čemu se chlameš, chlapče. Tak, svedem to na elfy, že je zabili prostě a je to... Tak, šup. Je to dlouhá historie, ale vyřešil jsem ten problém se hřbitovem. Řekni mi víc. Kromě toho mluvícího ghoula v tom hráli roli i skojatel, kteří vykrádali hroby a přepadávali každého, kdo jim skřížil cestu, ale... Mluvící ghoul? Neměl bys to s těmi lektvary přehádat. Co se stalo? Zabil jsem vrahy, ale lidi předhozené ghoulům jsem zachránit nemohl. U věčného ohně to je strašné. Řád ti děkuje, ale nemůže ti zaplatit, protože zemřeli nevinní. Co je buzerát? To chápeš. No. A získal jsem kilo, tak co kecá, že mi nemůže zaplatit?
Můžu s... Jak? Už jenom pár stovek. Tak. Je potřeba zabít ještě něco dalšího. Ale už to nemám na starosti. Promluv si s královským lovcem. Najdeš ho na kopci blízko nového Narakortu v obchodní čtvrti. Tak s Bohem, tak jdem dál. Uhni. Co to ta šlechtična? Cizáky se nebaví. Co sem pouštějí chátru, ztratila tahle čtvrť kouzlo. Sama si chátra. Šup na ní. Vítej, pane. Zdravím, modrooká. Co by si spřál, bělovlasí? Pro začátek si chci promluvit. Dobrá, promluvme si. Podle Giacoma Cassana je kulturní rozprava nejlepší předehrou. O čem sníš, modrooko? Chtěla bych, aby noc vydržela navždy. Většinou si holky přejí prince na bílém koni a podobné nesmysly. Nejsem jen tak obyčejná holka. Můžeš se o tom přesvědčit. Stačí pokusit. No, co jsem? Myslím, že tě tvůj bratr hledá. Co? Ne, já žádnou rodinu nemám. Víš to jistě. Tohle je můj domov. To je sestry noci. Klid. Asi jsem si tě s někým spletl. Co? Dávej na sebe pozor. Co? Chtěl bych s tebou strávit večer. S potěšením, bělovlasí. Ale nejdříve musíš dát domů noci dar. Pouhých 500 orem. Sposral, ale... Ha, ty vtipal. Ty naser. Pečetní prsty. Na to počasí už ani nemá cenu. Pamatuj, kde je tvé místo, Lepamuraši. Nej, zajdem se podívat, kdyby tady tak nepršelo, tyjo. Kolik je hodin? Ještě málo. Za tebou přišli salamandři? Klímám jí pluchy a slepí k tomu, co bylo. Stěžoval ses na radnici? Všichni
Tak. Buď ti. Jantar. Mám pocit, že mi chceš učit. Ne, pane. Čekám na tvou nabídku. Tak. Krásný dárek. Okouzlil jsi mě. Pojď. Potěšení čeká. Tak, to by byla kurtizána. Tak. Zač? Chceš? Jasně, že chci vidět tvé zboží. Šup. Pivko. Všechno pro mě. Beru tu sudy. Šup. Ta prodavač ryb, toho nechcu. Prodavač alkoholu. Tak, prodavač ze Zerikány je. Sem. Ne, ty ne. Ne. Mě vezme čert, jestli odejdeš z mého obchodu nespokojen. Hotová průtrž mrače. Co bych dělal se 300 Kovář, milinkář. Ten kupec. Vítám tě, urozený pane. Jestli hledáš dárek pro dám... No, to... Co pro... Tak, šup. Naše jde. To není taková hrůza. Tak. Radnice. Alespoň, že nejsem šla. Ano? Pracuješ na radnici? Moc originální tedy nejsi. Ne. Budeš se muset víc snažit. Vidím, že víš, co chceš. Splním všechny tvé sny. Vyzkoušej jezdecké umění. Třeba mě v beránka promění. Dračice potřebuje skrotit, co?
Naschledanou. Co je to za smrad? Přeložit, zalepit. Přeložit, zalepit. Alespoň, že nejsi. Ano? Pracuješ na radnici? Moc originální tedy nejsi. Budeš se muset víc snažit. Říkám, že jsi pěkně zlobivá holka. Zlobivé holky mívají nejlepší nápady. Jak tě tak vidím, sám dostávám zajímavé nápady. Ne tak rychle, kde je můj dárek? Co bys se ráda? Hádej, co mají zlobivé a zkažené holky nejradši. No, šubí ho tam. Pojďme někam, kde budeme sami. Pojď mě, má paní. Tak, měl bych další. Naschle. Tak. Ještě nemůžu. Jak bych se měl asi podepsat, když... Furt prší, to je strašné. Nestvůry? No a co? Stačí Zaklínač nastupuje jako za starých časů. Celé týdny jsem čekala, než radši. Proč to stane právo vyhlásit? Co tě k nám přivádí? I když lepší. Ta moje rozsanice, co si nebyla ode. Co tady? Lívordin se vrátí. Ještě se mi už zase pořádá své slavy. Co je to za smrad? He. Nic. Já jdu se podívat tady. Vědmák. Kolika hodin? Tak. Tam můžu jít? Pan Lívorin si přeje, aby zo všest večer navštěl. Až všest, jo? Buď tím. Tak. A... Šup. V konce mám nové talenty. Super. Kamená cpůla. Pokud oslepíte nepřítele. Pokud je přítel podpálený. Tak. Tak, dáme to. Soumrak. Tak nějak, asi. Šup. Čtě brzo, ne? Tak projdu tu dma, teď navrch. A je to tady. Je tu hostina, na kterou jste celou dobu čekali. Tak, Tris. Přestaň se mračit, bude v pořádku. Něco mě píchá v boku. Nemůžem se vrátit k tobě a zkontrolovat to. No tak, Geralte, není to tak strašné. Pěkně se všemi přivítej. No. Dobrá. Potom už byl ten turnaj jen formalita. Tak, jdem na to, no. Bohatý kupec. Tak. Zaklínač Geralt z Rivie.
a vždy okouzlující Triss Ranuncul. Vítejte. Buď zdrav. Děkuji, že jste přišli. Když se dobře rozhlédnete, uvidíte tu zástupce z celého království. Děkujeme vám za pozvání. Promiňte, povinnost volá. Jistě si promluvíme později. Tak to by bylo. Tak. Talar? Talara si už potkal, Geralte? Talara, tady. Chci vám představit svého pána, šlechetného Erkina von Blanta. Buď zdrav. Erkin složil slib mlčenlivosti. Určitě vás zajímá, proč je tu. To ano. Jedním z jeho slibů je i ochrana královské rodiny. Princezna Ada k němu bohužel nemá žádnou úctu. Sliby je ale potřeba dodržet za každých okolností. To je pravda. A co s tím máš společného ty? Pověřil mě, abych mluvil za něj. To je očividné. No, neměli bychom tě rozptylovat. Pojď, Geralte. Tak. Nejde to? Jo, jdem ho hrát. Tak nic. Jedna šamprla. Druhá šamprla. Třetí štamprla. Prokletě jsem vožralý. Ono to mluví. Nedodržel jsem slib. Já přísahal na volavku. Na volavku? Blbost. Talar mě najal, abych inkognito šel na oslavu. Trochu si to přepískl. Žádný scény, prosím. Tenhle prsten tě dostane do domu noci. Za poloviční cenu. No. A kde je? Tady je. Tak, šup ho sem. To jsem nalitej, ale to nevadí. Úsměv zaklínači. Tak, hrabě Devet. Smys očí. Blbec. Dovol, abych ti představil čarodějku Triss Ranuncul a... Známe se, nebo snad ne, zaklínači? Dalo by se to tak říct, princezno. Princezna, i když se tak někdy necítím. Tolik povinností. Na co tak zíráš? Něco se ti nelíbí na mých šatech? Vidím, že stále nosíš... V porovnání s tvojí krásou by zbledly i ty nejlepší šaty. Pozor na jazyk, mutante. Ticho, Devete. Kdy a jestli vůbec se mám cítit uražená, rozhodnu já. Ale je to zrůda. Mlč, Devete. Smíš odejít. Je, škoda mluvit. Pošlu pro tebe, až bude třeba. Smys očí. Kdyžky, s kým jsem ještě nemluvil? Herald? Talar? Velerad. S Veleradem jsem ještě nemluvil. Geralte, tohle je starosta Velerad. Těší mě. Zdravím, zaklínači. Už je to dlouho. Velerad je Foltestova pravá ruka. Představování není třeba. Ať je potřeba otevřít továrnu nebo obchod, zabít potvoru nebo poslat královi petici, stačí jen zajít za mnou. Aha. Promiňte, ale musíme se přivítat s ostatními hosty. Tak. Poznáš tu každého, kdo něco znamená. Ale dávej pozor, někteří z tebe budou chtít tahat informace. Ze mě? Jsem jen pouhý zaklínač. Tady má každé slovo politický podtext. Tak. Nech to ten mor postěl nejvíc. Šup. Není to moc silné. Jak se bavíš? No nic moc. Skvěle. Málo jídla. Není si kam sednout a všichni tu mluví o banalitách. A navíc jsem tu asi jediný, kdo není zapleten do žádných intrik a tajných spojenectví. Taková je doba. Nové obyčeje a zvyky.
Nebo bychom raději měli Nilfgaardianům ukázat, jací jsme barbaři? Že umíme jen chlastat až do němoty, vyzvávat oplzlý písničky a plácat holky po prdelích? He. Promiň, ale jako relikt minulosti dávám přednost těm starým zvykům. Plácaní po prdeli. Ani si neoblíbil ty nové. Ale dost keců. Proč jsi tady? Jsem patriot a dobro království je pro mě důležité. Dobro, které mohou narušit intriky a spojenectví, kterých jsi všiml. Říkal jsem, že jsem staromódní zaklínač. Mluv, jak by mluvil překupník Talar. Překupník Talar nedělá nic zadarmo. Překupník Talar je bídák, co nechce, aby se v chrámové čtvrti někdo dozvěděl, že se stýká s přední vizimskou smetánkou. Jo. Tak a tě potvím. Nastav uši, brácho. Richtuje se ostrá řežba, kráglovačka, ve který půjde okejhák. Bez pardonu. Jedni to vyhrajou, druhý oklovaj v rány. Buď budeš sekat za novej zád, brácho, nebo proti němu. Budem se rvát za svý tradice a zvyky, za svoji zemi a za ženský. Kdo je nepřítel? Hele, nebudu ti lhát. Seš jeden z nás a máme stejný cíle, tak budu upřímnej. Ještě sakra nevím, ale brzo to zjistím a pak přijde čas. Ještě to nevím, kdo je nepřítel. Červená, dobré, no? A můžeš mi věřit, že se svojí neutralitou se budeš muset rozloučit. No, si později. Co má Livordin společného s těmi nadcházejícími změnami? Potřebuju ulovit Erkina a tajně se s ním setkat. Jeho plánům zatím nerozumím. Ani já ne. Opravdu? Co tím myslíš? Ta tvoje přítelkyně nějak moc dobře vychází s Livordinem. Na dva cizince si toho mají dost co říct. Podívej. Já Tris věřím. Ale neříkej pak, že jsem tě nevaroval. Co se týče Livordina, ten má svou mezinárodní organizaci kupců, bankéřů a jiných zbohatlíků. Tak. Co je ten devet zač a co tu dělá? Jako většina rytířů řádu se bojí, že má moc malý péro. Takže je agresivní pokaždý, když ho něco vyděsí. A taky je to Nilfgaardian. Vysvětli. Je to rytíř řádu a Nilfgaardian mimo jiné. O princezně se toho dá říct hodně, ale rozhodně není hloupá. Možná i ona hraje svou hru. Pak si měla vybrat lepší spojence. Na rozdíl od šachů, tahle hra stojí životy. Bojím se, že ji někdo využívá. A kdo vůbec jsi? Žádný keci, kámo. Pracuju pro temerskou rozvědku. Vykonávám přímé královy rozkazy. Hledám zrádce, krysy a cizí agenty. Jsem špech. Postavený špech. To nepopírám. Můžu ti položit osobní otázku? Ti plazy, po kterých jdeš, je to osobní nebo ideologická záležitost? Ty vole. Obojí. Obojí. To mi vysvětlí. O salamandře. Okradli mě a zabili mého přítele. A mimo to salamandra narušuje rovnováhu. Něco takového jako zaklínač nemůžu přehlížet. Už chápu. Tak. Proč ti má neutralita tolik vadí? Proč se mě snažíš zatáhnout do hry, která se mě vůbec netýká? Nezajímá tě konflikt mezi řádem a beberkami? A co tvoje milenka, Tris Ranuncul? To je osobní záležitost. Můj prvořadý cíl je zničit salamandru. Salamandra má mecenáše, je to někdo v téhle místnosti, anebo se tu o něm alespoň mluví. Jsi v tom až po uši, vlku. A co ti to líbí, nebo ne? Tak, promluvíme si později. Promluvíme si později. Tak. Co Talar? Jen mluv, Geralte, ale žádnou politiku. Chci se zeptat na princeznu. Žádnou politiku? Na to prokletí. Sakru, dal bych si něco tvrdšího. No, ptej se. Nemá princezna divné sny? A to mám kurva vědět jak. Už dlouho jsem s Adou nemluvil. Ne o samotě. Ti bastardi z řádu jsou pořád u ní. Nechová se třeba nějak divně? Odpovědi na ty otázky už skoro zavání velezle. Neptám se kvůli politickému vlivu. Naše sladká princezna je úplně normální. No, v
hlavě to má trochu pomotaný. Je agresivní? Občas, ale nic výjimečného na rozmazlenou holku. Nevím, ona je... No co? No. Dopověz to. Už se potřebuje vyspat s nějakým... Nějakým chlapem. Nevrla. Musím jít. Tak. Smys očí. Tak, zajdu. Pokecat. Teď nemohu. Musím si promluvit s Vývordinem. Tak už jenom jedině, buď Ada. Devete, dojdi za pážetem na konci sálu a přines víno. Výsosti. Teď, když tu není Devet, už můžeme mluvit bez okolků. Vyprávěj mi o zaklínačích, Geralte. A ušetři mě řečí o kodexu. Co tě zajímá, má paní? Pro mě je politika jako schůzka s milencem. A pro tebe? Tak bych to neřekl. Pusíme trojku. Zkusila ses někdy zabývat uměním tvoje výsosti? Knihy mě nudí a poezie většinou také. Aha. Knihy bývají nudné. No nic, zpátky k milencům. Politika je jako zkouška. Předchází předehra. Koukni na tu čarodějnici s Lývordinem. Následně opadá strach a na řadu přicházejí nejrůznější hrátky, jako tamhle. Vidíš našeho šlechetného Erkina z Dvořany? Tak člověka pohltí touha dělat to tak živelně jako zvířata. Nakonec zůstane jen rutinní páření zbavené vášně. Velerat a Devet například. Omlouvám se, vyschlo mi v krku. Oba jsme dospělí, Geralte. Víme, že to dělají všichni. Velerat a Devet. Je to tak. Politika a sex. Pořádně druhého ojebat. Pořádně toho druhého ojebat. Můžu ti položit otázku? Pokračuj. Jaký má na to názor král? Mám teď na mysli politiku. Nudná otázka. Mám hlad a nic pořádného k jídlu tu není. Nejvíc mám chuť na... už vím. Když mi přineseš, na co mám chuť, tak na tvou otázku odpovím. Tak. Dobrá, donesu. Tak. Jdem za Talarem, ten by to mohl vědět. Netušíš, jaké je Adino oblíbené jídlo? Jsme tajní agenti, měli bychom to vědět. Co je to za jídlo? Jdi do vedlejšího pokoje a ze skříně s temerským erbem vyndej dopis. A buď diskrétní. Ale... Pak ti řeknu, jaké jídlo má Ada ráda. Tak, jdem tam. No, jdem tam, spíš... spíš, než se tam docvrdám, tak to bude chvilku trvat. Tak. Je to pravda, už je tady. Otrava. Co ty tu děláš? Hledám záchody. Ve skříní? Je tu teda. Lepšího k pití. 1-0 pro tebe. Vlastně jsem hledal něco lepšího k pití. To víno není vychlazené. Našel jsem kořalku. Dáš si? S chutí. Dáme mu kořalku. Co když ho ožeru? Tofu? Mě vyhodili! Co mi to udělalo? Ale ženské. Prachy mám?
Tak. Sum hodin. Tak. To už mi asi nevyjde znovu tam jít a pít. Alchymie. Tak. Nezvládl to, no, Radku. Ožral se do něho, ty. Tak. Už nejde, že? Ne. Já to zkusím trošku s tím vyjebat. A s tím asi nevyjebu. Tak nic. Talar, pojď sem. Jo. Hladce, tady je ten dopis. Byl by z tebe výborný agent. Dobře, možná přeháním. Koza by to zvládla taky. Mluv, jaké je Adino oblíbené jídlo? Katoblefy. Cože? Před nějakým časem přijel do vězení podobný šílenec jako ty, který tvrdil, že maso z katoblefa nic nepřekoná. Žertuješ? Ani v nejmenším. Od té doby mi muži katoblefy tajně loví. Stojí víc než dobrá děvka. A jak se to maso dělá? To je starostova věc. Sice je pašuju, ale jak se katoblefy vaří, to netuším. Ty. Kde? Livordin, Velerad. Co princezna ráda jí? Najdi mi něco silnějšího a řeknu ti to. Dobrá. Dáme poštamprli. Kalík poslouchat. To už je lepší. Princezna měla těžké dětství. Pořád miluje syrové maso. Snažíme se to... Nazdát, Poli. Ale... Rozumím. Ještě něco? Talar zuří. Jeho agenti pročesávají království jen pro její mrsný jazyček. Díky. Tak, tak všechno. Rozdala, díky. Teď nemo. Geralt. Je to důležité, Triss. O co tu jde? Adam může mít důležité informace. Opravdu? Chce nějaké katoblefy. Čím vzácnější, tím lepší. Žertuješ? Ne. Triss, prosím, můžeš něco vyčarovat. Čarovat na hostinách je vrchol neslušnosti. Odvedu od tebe pozornost. Radši to udělám sama. Tak. Vzácný steak z katoblefa pro princeznu. Díky. Umím si... dokonce vyčarovat i iluzi orgazmu. Ne. Preferuju standardní metody. Tak. Zajdem za Adou. Máš... Tatarák. Syrový s neuvařeným žloutkem uprostřed. Ty víš, jak ženu potěšit. Je to podstatě sloužit tvoji výsosti. Za 5 minut přijď za mnou. Probereme politiku a politika je jako milostná schůzka. 5 minut za ňou. Co to nebyl, furt je arrogantní. No přišel nějaký tlustý kupec. Slyšel jsem, že prostoužili. Zelikánská drží. Výborný má, až se přistal přes rozdíl. Všichni ví, že elfové jsou spodina. Jak nějakýho potkám, narazím ho na kůl. Ještě se mu to bude líbit. Problém je v tom, že on ti dřív usekne hlavu, než ty vytáhneš svůj kůl, chlapče. Tak, šup. Konečně budeme tu politiku probírat potichu.
aby nás nikdo neslyšel. Jak poroučíš? To jsem si mohla myslet. Tak, šup. Geralte, mluvila jsem s Declanem. A? Měl bys s ním promluvit. A co mi chce, že je to tak důležité? Má pro tebe nabídku, kterou bys měl přijmout. Nepoužívej mě jako svou hračku. Ty a ty tvé hračky. Rozmístil jsem ta zařízení. Já vím, už se mi podařilo zdroj té anomálie lokalizovat. A? Jejím chlapec jménem Alvin v Lebedově špitále. Jak může být dítě příčinou anomálie? To dítě je zřídlo. Má nepředstavitelnou moc. V jeho žilách koluje starší krev. Starší krev? Lařindar, vysvětlím ti to později. Teď musíme skrotit Alvinovi ničivé schopnosti. Dojdi do toho lazaretu a přiveď ho sem. Pochybuju, že mi ho v tom lazaretu jen tak vydají. Mně ho Šani odmítla vydat. Nemá ponětí, co hrozí jí i celému městu, pokud se to dítě vymkne kontrole. Je to tvá přítelkyně, urovnej to s ní. Víš, co je potřeba udělat? Byla bych ti vděčná. Ještě něco. Dítě starší krve přitahuje z podsvětí duchy a upíry. Tenhle svitek se může hodit. Co to mám za mastičku? Zaklín. Nezdá se ti to tu nudné? Vrtá ti snad hlavou něco zajímavějšího? Doma, Geralte. Až doma. Pamatuješ si, jak jsme mluvili o mé totožnosti? Nějaký pokrok? Zatím... Tak to přeskočím, Ali Wardin. Tady je. Dobře, že jdeš. Potřebuji si s tebou promluvit. Co je? Staré přísloví říká, že nepřítel mého nepřítele je můj přítel. I když ti to možná připadá otřepané, je to pravda. Dík věci. Geralte, prosím, nech té ironie. Vyslechni si, co ti Declan chce říct. Zkusím to uhádnout sám. Potřebujete někoho na špinavou práci. Řekli jste si, že naivní zaklínač se ztrátou paměti je na to ten pravý. Máš pravdu. Ne. Pomůžeš nám zničit salamandru? Pomůžu, ale nezapomeň, Livordine, že nejsme přátelé. Výborně. Dostali jsme se k těmto informacím. Salamandra jako všechny tajné organizace potřebuje zlato a mezi nejvýnosnější obchody patří prodej fistechu. Logika i informace našich agentů dokládají, že se poblíž bažin nedávno objevil tábor salamandry. Sklizené byliny její lidé převážejí do druhé tajné základny někde v klášterní čtvrti. Už zase bažiny a slamy. Nádhera. Jsme si jistí, že se ti podaří zničit obě základny. Kdyby se ti podařilo najít nějaké dokumenty, mohli by nás stopy dovést dále, takže mi je raději přines. Ano, pane. Pokorný zaklínač prosí o povolení vyrazit splnit váš úkol, pane. Zaklínači, obě základny jsou nové a ne zrovna nejlépe chráněné. Ale kdybychom tam poslali normální lidi, padlo by příliš mnoho. A takhle maximálně jeden, rozumím. Vrátím se, až získám nové informace. Kdybys měl nějaké problémy, stav se ráno, snad pomůžu. A vezmi si tenhle recept. Tristi ho našla. No, tak mám další recept. Je co zase? Recept na Rafalda Bílého. A? To je velmi dobrý recept. Šup. Tak. Da. Tak. No už tam není, že? Ne. Šup. Spus
Přizpůsobil si nám potíže. Tvaroh. Nic lidi. Tady bych to uložil. Tak. Pokud se vám moje video líbilo a můj stream, tak mě můžete podpořit na YouTube svým odběrem a lajkem, na Twitchi followem a na Facebooku na mojí Facebook stránce lajkem a followem. Nic, mějte se, já si jdu zase na chvilku lehnout, tak čau, ať se zdravím. Hoj.